A já jsem Maky a vítám se dalšího, dalších simíku. Dneska jsou to simíci. Dneska simíci, já jsem si tady teďka chvilku hrála a teďka mi tady vyskočila tabulka, že jestli se mám stát arančarskou květin nebo botaničkou. A říkám si, že bych chtěla spíš botaničku, nebo většinou si vždycky dávám botaničku, protože spíš mě jako zajímají ty rostliny, než že mě zajímá to, jak ty rostliny jako uspořádám do květiny. Takže spíš tu botaničku si asi beru. Jinak taková menší nemilá věc, tak umřel nám králíček, ten, který se nám tady staral o naší zahrádku. Takže bohužel už nemáme svého oblíbeného králíka. Takže co se dá dělat? Jinak, stále jsem nic tady nepoužila, takže to tak chci i nechat. A ještě něco, asi ne, pejsek se vám líbí, což jsem ráda, pecka, jinak někdo mi tam napsal, jestli se nechci pořídit čiču, tak zatím asi ne, zatím pejsek mi stačí, jinak psali jste mi tam, že jsem klikla i na to druhýho i pejska, takže proto jsem tam měla dva. Vidíte, to je pro mě novinka, nevěděla jsem, že se tam dá více pejsků, který si můžete jako objednat a podívat se na něj. A jinak dneska budeme samozřejmě se starat o svoji zahrádku a zároveň prohlubovat svoje nebo svůj vztah s naším novým pejskem. Se mi celkem líbila ta krásná myšlenka, nevím, kdo to tam napsal, ale bylo to fakt jako cute. A co mě takhle jako napadlo na začátek ještě, co bych s váma chtěla trošku... Probrat, necháme to takhle, necháme to urychlit. Jinak stárnou mi dost slepice, takže bohužel asi za chvilku budeme muset trošku obněmit trh za účast a vyhrajte skvělé ceny. Informace o trhu, zahradní, zrovna zahradničení, počkat. Já tam budu cestovat, ale musím se podívat, jestli mám něco s přerostlou. Mám přerostlou houbu, to je dobrý. Lilek, ten je sice malej, ale to nevadí. A ještě něco přerostlýho mám, nemám. O, co je tohleto? Kraví. Zajímavý, že kraví rostlinu mám někde tady. Už nevím kde. Někde jsem ji tady viděla. Tady. A mám ji i... Mně to vypadá úplně jinak. No dobře, pak se na to podívám. Psali jste mi tam i, jo, tohle už můžu sklidit, tohle myslím, že už můžu sklidit. Všechnu úrodu beru a jdu teda na naši, jdem cestovat a jdeme teda na ten trh. Myslím si, že asi z ničeho nic nevyhraju, ale aspoň to konečně uvidíme spolu. Já jsem to ještě doteď neviděla, což mě jako fakt jako štve. A co jsem chtěla trošku, mě napadlo. Já už jsem zkoušela pár modů vlastně obecně do simíku, které jsou jako neoficiální, přímo jako od Originu. Tak jsem zkoušela, neříkej mi, že... Vložit příspěvek, krása. Jsem už zkoušela jakože hrát, ale teďka mluvím o modu. Ne, o přerostlou rostlinu chci. O modu ohledně zombíků. Našla jsem jedny mody na zombíky a celkem mě to zaujalo. Asi jako trošku mě láká si to zahrát jako sama a po případě... naděje. Hele, tak na to se podíváme, to si určitě zasadíme. Je divný, že to je úplně jako něco jiného. No nic, já jdu najít teda tu přerostlou, jestli tady jde dát ta přerostlá, jestli ji nemůžu dávat vedle. Zkusíme, jinak sem dám asi něco z tohohle toho, co tady mám jako kvalita pěkná, tak jo. Osmička, to je asi jako zatím nejvíc, co jsem tady viděla. Sedmička, heřmánek, vidíte, to ještě nemáme, ale kvalita normální, což není jako až tak úžasná. Možná rajči bychom tam mohli dát. Na přerostlu, přerostla. Ale zúčastnit to součet, že musí mít v inventáři kláč. Tyvo, kdo by tam chtěl dávat vloď. Ještě to soutěží, já tam chci, ale tohle jsou hezký houby. Já bych chtěla ty přerostlý rostliny, škurde. Prohlédnou si soutěžící. Máme rajče, jo. Tak to asi potřebujeme zase jako jinou soutěž, jo. Že je něčím napadená. Kurde, já to chci, ale nemůžu to zrušit? Asi ne, co? Jak jako něčím napadená? Ty rajčata jsou skvělý. Že jo. Nevadí, tak asi jako, asi to... Vždyť to ničím napadaný není. Dobře, asi toho vidějí víc než já. Ohledně teda těch předoslech, překvapilo by mě, kdyby vyhrál.
A najednou, že vypadá jako fakt zdravě. No dobře, nebudem to komentovat. Zpátky k tomu. Asi k těm přerostlým budeme potřebovat asi jinou soutěž, takže co se dá dělat, na to si ještě budeme muset počkat. Možná se tady prodej položek, to bych si možná mohla. Momentálně ošetření nepotřebují. Jo, já jsem si tady jako chtěla jako něco zasadit, jo, okej, okay. Budíš. Festival lásky, tak to nebudeme dělat. Sice, myslím si, že něco se tady celkem vyplatí prodávat a něco zase ne, když je to jenom o tu jednu korunu, tak to je takový jako nic moc, ale kraví rostlina to určitě prodávat nebudu. Ale některé věci jsou fakt dobrý. O tu jednu korunu to je takový nic moc, jo. Dá se to i dobře celkem prodávat u toho typka v tom, v nějaký, v té zahradě, jak jsme tam byli. 165, kolik stojí kraví rostlina? To mě zajímá. Ještě víc, ty ona, tak vidíte, tak to zasadíme a uvidíme, co to bude. Jinak asi pravděpodobně, jo, jediná jeřina asi má víc, pravděpodobně všechno bude nějak lahev mlíka, to asi prodáme. Já moc ty lahve mlíka jako nedělám navíc, vždycky mi to stejné, jako ne, že schně, ale zkazí se mi to, že jo. Takže to nic. Prodávat svoje krásné, jak to říct, hele, platím, ten bych mohla. Krásné, vybudované moje, jak to říct, přerostlý lelek, prodáme i přerostlou houbu asi, i tu rýni. Teďka, když ji nepotřebujeme, tak mi to je asi jedno. A rybu. No, to asi můžem taky, že jo, já to moc neto. A vejce, jo, klasický vejce, vejce k vylíhnutí si necháme, klasický vejce většinou asi prodáme, to taky nepotřebujeme. Zavařeniny, ty to prodávat určitě nebudu, protože to je jako, jak to říct, moje živobytí. Takže, co to tady máš, jako cibuli? Vážně prodáváš, co je tohleto? Co to je? Jo, lilie. Jo, takhle jak je žlutá, tak to mi moc jako nepřišlo to. Koláče. Koláče já zatím nemám, nebo ani jsem je neskoušela vlastně péct. To by se mohli zkusit někdy napravit. A zpátky k těm modům, no já si něco ještě s ním. Těm modům, tak mám chuť si něco takového vyzkoušet. Popřípadě asi možná do příštího dílu, pokud bych to měla vyzkoušení, tak vám dám recenzi, jaký to je. A popřípadě, pokud by se vám to líbilo, tak uvidíme, no. Zatím nebudu říkat, že to je fakt dobrý, protože to fakt nevím. Byla bych ráda, kdyby jsme vyhráli a celkem tyhle ty houbičky se mi dost líbí, takže možná si je zkusím najít ve stavbě a že bychom si je mohli někam umístit na naší pidi zahrádku, protože je to fakt roztomilý. Jo, já potřebuji na záchod, super, tak jdem spolu do báru na jo, tady je kuchyň, to nechcem. Vážně tady je kuchyň. Když je tady bar, no to je divný. Máte tady záchod nahoře? Máte tady záchod. Nevím, co je divčí, co je chlapecký, to je jedno. Ale potřebuju, nebo moje slečna potřebuje na záchod. Festival během hodiny skončí, tak si pospěšte a cestina. No jasný, tak prosím, vyhraj moje rajče, který není napadený. A tak jo. Bylo by hustý, kdybychom vyhráli. A jestli za to něco dostanete, tak snažil se někdo to... Musel, ale bylo to s láskou, to nejspíš ne, ale zkusil to, tedy asi. Jasný, ona snad po každý řekne něco jinýho, takže asi takový ten první dojem, který má ten type, který to hodnotí, tak prostě to je jako ten hlavní, jak to říct, hlavní to, co jako proč asi jo a proč asi ne. Vícekrát se tam asi nezastaví. No co se dá dělat, tak ještě těch pár minut ještě tady počkáme a uvidíme. Odně na trhu. Zdravý pamlsek, jedna stužka za účast v zahradnické soutěži. Výsledek soutěže na trhu v rostlina, kterou jste přihlásili do soutěže, tentokrát nevyhrál. Příště musí vyhrát. A přímě jsme prosím alespoň tuto odměnu. Na příští týden, OK. Sice nevyhrála, ale máme krásnou stužku, kterou bychom si mohli teda někde, to jsme jako ani nebyli jako třeba druhý, že jo? Někde si ji vystavíme, vrátíme se domů a teda teďka se víc začnu teda starat o své rostlinky a něco tam příště dáme a snad vyhrajeme.
Přitom já se tady jako o tu zahradu jako fakt starám jak ten mangor, jo, bych řekla. A hol tým to jako opravdu nestečí. Svoje tady krásné slepičky tady nakrmíme a pozbíráme vejce a potřebujeme vyčistit kurník, jo, trošku, a takže ještě vyčistíme kurník. Vlastně jiná rutina tady není. Opravit tohle musíme taky vyčistit, taky. Fakt, Romani, každý, zase vejce k vylíhnutí, jako fakt. Každý den čistím, no prostě chápeme se, furt to děláme dokola a musím si tady opravit svoje větrné turbíny, protože chci mít menší elektřinu a navíc musím si ještě vyluxovat. Dneska mám takový ten pracovitý fakt den, protože nestíhám ani spát, přitom jsem se jako myslím si s ní vyspala fakt do růžova. Takže asi tak. Jo, ještě jsem si vzpomněla na jedno, četla jsem tam komentáře ohledně toho, kdo hraje fakt jako od toho bez těch cheatů a tak. Takže bydlíte většinou v bytu, ale samozřejmě, že většinou všechny prachy dáte samozřejmě do toho bytu, do toho nájmu a zároveň hlavně do postele. Tak měla jsem úplně to stejný předtím, hledat, takže to je fakt jako peklo, co si budeme. Už tam všichni stárnou a říkám si, že bych to teda mohla opět dát jako minule, co jsem dala ty starý slepice na to maso, ale teďka si možná si je nechám, protože bylo to celkem blízko, taky bych chtěla vidět nějakou tu svoji slepičku krásnou, jako neumírat. Je škoda, že nemáte i nějaký třeba památník nebo takhle, jako že máte u pejska, u košky a tak. To je škoda, to by se mi fakt jako líbilo. Jasně, moje Dory si teda tvrdohlavá, teďka jsme jí dali teda, aby teda šla jako na záchod ven a jdem si s ní konečně hrát, jo. Bylo to masakr, tady všechno, o všechno se postarat a tak, takže jdem si konečně hrát s naší roztomilou dámičkou, a asi tak. Co bych určitě chtěla jako do budoucna, až vyroste, tak určitě jí učit jako povely, to jsme dělali většinou vždycky, si myslím, možná asi pravděpodobně, ale furt se těším, až jako vyroste a jsem strašně zvědavá, jak bude vypadat, protože to je asi jako hlavní moje otázka, jak to bude vypadat, až to bude veliký. Řekla bych, že teďka vodní melon ani dýně tolik tak velký asi nebudu, jak bych jako chtěla, protože to tady máme oboje dvě po čtyřech, ale budu muset tady si zasít přerostlou rostlinu a já ji nemám, ale zkusíme tam zasít tohleto zlatý, co mi to tam někdy bylo, tohleto kraví rostlina, no podle mě kraví rostlina nemůže být, nebo nevím, co to je, ale zajímá mě to a chci to vyzkoušet. Sice, mám králíka tady, jo, to je tahle ta holka, s tou jsem se zkoušela jednou s kamarádi, tohle je taková tvrdohlava. Jo, kraví rostlina to 100% není skrz to, že to je jenom na jednom místě. Jo, a teďka kraví rostlina nevyklíčila, zkuste jí zasadit někam, kde se bude mít trochu více místa. Vážně se mi teďka zničila z mého inventáře. Očividně jo, zmizela z mého inventáře rostlina, která mi byla asi záhadná, jo. Nevadí, tak si koupíme svoji přerostlou nějakou rostlinu. Možná tu houbu, že bychom zkusili ještě jednou. Máme tam meloun a dýni, tak bychom mohli opět zkusit teda tu houbu. Jestli vždycky vyroste jenom jako jeden druh té houby, anebo i třeba více. To by mě třeba zajímalo. Zasadit pouze do prázdného drnu? Vždyť tam nic není. A dokonce se mi to teda teďka zabaglo, jo. Tak jako nevím. Nemůžu to tam zasít, i když to zvednu, tak stejně tam nic není. Já si teda tady teďka tohle za to prodám. A zároveň ne nic. Nevím. Asi na to se budu podívat teďka jakoby po tomhle videu, protože mi to zajímá jakože najednou, co se s tím stalo. Možná to neuložím, abych to měla připravený, abych tu rostlinu jakoby furt měla. Takže to neuložím, ale zkusím to zpátky sem dohrát. Já nevím, to máme nějaký 2-3 dny, ani ne, 2. Takže jsem toho stejně moc neuhrála, ale zkusím to zasadit teda někam sem, jako víc do toho prostoru, aby tam opravdu bylo více místa. Myslím si, že stejně se mi to nepovede, ale co uvidíme, zkusíme to. Možná to zkusím hned, vy to budete mít hned, já ne, já chci chvilku hold
nějakou dobu nespokojené kvůli nedostatku péče a to přecení jeho... Oh, neukládáme to, ne, žádný uložit úprava světu, ne, to. Jdu to udělat znova a zkusíme to rovnou i zasadit a jestli to vyjde nebo... Zajímavým způsobem se mi to uložilo taky, jo, takže bohužel to nezjistím, nevadí. Jedno, to je jedno, určitě to stejné, by to nevyšlo. Já se jdu, no mě něco umřelo. Proč je tady smrťák? Moje kráva ale ještě žije. Nebudeš jako zabít nějakou mojí slepici. Proč? Lásky plně obejho zvíře bílý kohout. Jasný. Mi umřela, ne mě, ale někomu tady tahle ta slepice, ta se, tu už tady mám celkem dost dlouho a fakt nám přijde smrťák, okej. Tahle ta slepice už s námi je snad skoro od začátku, protože se mi sem od někoho zatoulala a hezky zmizela. Takže žádný pomník a tak nemáme, což je jako myslím si, že je škoda. Že to vypadá prostě víc roztomile, když teda máte ten pomníček, že jo. Ale co se dá dělat? No a já si myslím, že tady bych to možná mohla ukončit, protože zase nechci, aby to bylo moc dlouhý. A navíc, co jsem chtěla, tak bohužel tady není. Jo, poslední věc, vystavíme si naší stužku, kterou bychom si mohli vystavit tady. Pokud to... Oh, jde to, krása. Naše první teda stužka z nějaké soutěže, snad jich tady budeme mít víc. A samozřejmě lepší, že jo, to hlavně jde v těch soutěžích, takže asi tak. Doufám, že se vám to zatím líbilo, když tak mi napište do komentářů, jestli jsem se na něco ptala, protože už nevím. A uvidíme se u dalšího videa, takže si mějte krásně a čus.